Bože, Bože můj a Pane, ujmi se mě, postaň mi na pomoc. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého, Pána s vámi. Bratři a sestry, přicházíme do Božího chrámu v tomto velikom týždni zvlášť. Chceme ještě víc přecítit tu blízkost, kterou máme k Panu Ježíši. Přicházíme ne jenom ze zvykovosti na svaté zpovědi, ale aby jsme skutečně Bohu otevřeli své nitro. Chce to tak málo. Být pravdivý, upřímný, otevřený. A jak jsem i dnes vás povídal, tak zároveň v té svaté mši svaté, v této mši svaté odevzdávám Bohu i vaše lidské trápení. Teď na úvod mše svaté upřímně lítujme svých hříchů. Pane, smiluj se. Kriste, smiluj se. Pane, smiluj se. Smiluj se nad námi, všemohoucí Bože, odpusť nám hříchy a doveď nás do života věčného. Modleme se. Všemohoucí Bože, jsme slabí a hyneme pod tíhou hříchu. Ujmi se nás a dej, ať se na nás ukáže životodárná síla umučení Tvého Syna. Neboť On s Tebou v jednotě Ducha Svatého žije a králuje po všechny věky věků. Čtení z knihy proroka Izajáše. Toto praví Hospodin. Hle, můj služebník, kterého podporuji, můj vyvolený, v němž jsem si zalíbil. Vložil jsem na něj svého ducha. Národům přinese právo. Nebude křičet, nebude hlučet, nedá se slyšet na ulici. Nalomenou třtinu nedolomí, doutnající knot neuhasí. Věrně bude ohlašovat právo. Nezeslábne, nezmalátní, dokud nezaloží na zemi právo. Ostrovy čekají na jeho nauku. Tak praví Bůh Hospodin, který stvořil nebe a roztáhl je. Rozprostřel zemi s tím, co na ní roste. Lidem na ní dává život a dech těm, kteří po ní chodí. Já, Hospodin, jsem tě povolal ve spravedlnosti. Vzal jsem tě za ruku, chránil jsem tě a ustanovil jsem tě prostředníkem smlouvy lidu a světlem národů. Abys otevřel oči slepým, abys vyvedl vězně ze žaláře a z věznice ty, kteří bydlí ve tmách. Slyšeli jsme slovo Boží. Hospodin je mé světlo a má spása. Hospodin je mé světlo a má spása. Hospodin je mé světlo a má spása, koho bych se bál? Hospodin je záštita mého života, před kým bych se třásl? Hospodin je mé světlo a má spása. Když na mě útočí zločinci, aby hryzli mé tělo, moji protivníci a nepřátelé klopítají a klesají. Hospodin je mé světlo a má spása. I když se proti mně utáboří vojsko, nevyděsí se mé srdce. Když proti mně vypukne válka, jsem pln důvěry. Hospodin je mé světlo a
má spása. Věřím, že uzřím blaho od Hospodina v zemi živých. Důvěřuj Hospodina, buď silný, ať se vzmuží tvé srdce, doufej v Hospodina. Hospodin je mé světlo a má spása. Buď zdrav, náš králi, ty jsi jediný se slitoval nad našimi vinami. Pán s vámi. Slova svatého evangelia podle Jana. Sláva tobě, Pane. Šest dní před velikonocemi přišel Ježíš do Betánie, kde bydlel Lazar, kterého vzkříšil z mrtvých. Připravili mu tam Ježíšovi hostinu a Marta obsluhovala. Lazar byl jeden z těch, kteří s nimi byli u stolu. Marie vzala libru drahocenného oleje z pravého nardu, pomazala Ježíšovi nohy a utřela mu je svými vlasy. Dům se naplnil vůní toho oleje. Judáš Iškariotský, jeden z jeho učedníků, který ho měl zradit, však řekl: proč se ten olej neprodal za 300 denárů a nedalo se to chudým? To řekl, ne, že by mu záleželo na chudých, ale že to byl zloděj. Spravoval pokladnu a bral z toho, co se do ní dávalo. Ježíš odpověděl, nech ji, ať jej uchová pro den mého pohřbu. Vždyť chudé máte mezi sebou vždycky, ale mne vždycky nemáte. Velký zástup Židů se dověděl, že je tam, a tak přišli nejen kvůli Ježíšovi, ale také, aby viděli Lazara, kterého vzkříšil z mrtvých. Velkněži tedy rozhodli, že zabijí i Lazara, protože mnoho Židů kvůli němu odcházelo a věřilo v Ježíše. Slyšeli jsme slovo Boží. Chvála tobě, Kriste. Drahí bratia a sestry, na začátku Veľkého týždňa nám evangelista Ján predstavuje udalosť, kedy Ježiš vstupuje do domu svojich priateľov, do domu Lázara, Márie, Marty, súrodencov. Koľkokrát sme čítavali v evanjeliách, ako Ježiš vstupoval niekedy do takého nepriateľského prostredia. Pozvali ho farizeji. Vstupoval medzi farizejov do rôznych konfliktných situácií. Vedel, že tam budú následovať. Čakali na jeho odpovede, prekrúcali rôzne jeho odpovede, zle to interpretovali. Chceli ho chytiť za slovíčka. Koľkokrát vstupoval do prostredí, do ktorým sa Židia vyhýbali, boli v ich očiach nečisté. Povedzme, keď išiel okolo postihnutého človeka, ktorý trpel nejakými kožnými chorobami v tom židovskom ponímaní, bol to človek, ktorý bol nejak postihnutý Božím trestom. Povedzme, musel už tak z diaľky kričať: som postihnutý, obiďte ma. Ježiš cielene prišiel k tomuto človeku a uzdravil. V dnešnom Božom slove necítime žiadne takéto napätie. Už evanjelista nám chce ponúknuť chvíľku takého pokoja, ktorý Ježiš chce, kde Ježiš chce pozbierať akoby síly tie duchovné, ľudské, aby mu nie, že nechýba, lebo má Boh, jemu nič nechýba, ale aby sa tak dobre pripravil na udalosti posledného týždňa jeho života.
ani nadarmo si volí dom svojich priateľov. Aké muselo byť to stretnutie, kde pán života a smrti navštevuje Lázara, ktorý si prešiel smrťou, ktorý bol Ježišom povolaný znova k životu. Tí dvaja si možno mali čo povedať už z očí, s tými pohľadmi, už povedali všetko. Dramatik Eugene Mills napísal dielo Lazarov smiech, kde opisuje ten život po smrti, ten nový život Lazara, keď bol skriesený, keď bol povolaný znova k životu. A v tomto diele opisuje, ako sa mu zrazu zdali tie udalosti života, tie bežné udalosti života, také už úplne až smiešne. To, kde predtým prežíval nejaký ten smútok, nejaké to napätie, kde sa tak veľmi naháňal za istými udalosťami, všetko videl inými očami, s takým nadhľadom. Už prešiel tou skúsenosťou večného života. A mal na tvári stále úsmev, preto Lazarov smiech. Tento smiech zaiste bol odpoveďou aj tým ľuďom, ktorí chodili sa dívať na Lázara, akoby na nejakú atrakciu toho vzkrieseného človeka. Aj tu bolo to napísané na záver, že Židia sa obávali tohoto pozerania sa na Lázara, ale nič nepochopili. To nešlo len o to vidieť toho vzkrieseného človeka, ale vidieť tu jeho úsmievavú, vyrovnanú tvár. Ten jeho skutočne, ten úsmev, ten dotyk Boha. Tak ako Mojžiš, ktorý sa stretával s Bohom, s ktorým rozprával, aj keď ho nevidel z tváre do tváre, ale počúval jeho slovo, bol mu takto blízky, bol ten omilostený, ktorý mohol byť takto blízko Bohu a sprostredkovať vlastne celému svetu desatoro Božích prikázaní, tak žiarila mu veľmi tvár. Až si nakoniec tí, ktorí sa pozerali na Mojžišovu tvár, Mojžiš si musel zakrývať tvár, pretože tí, ktorí sa na neho pozerali, nemohli vydržať, pozerať sa do tejto žiariacej tváre. Zase jeden taký obraz. Toto všetko bolo to posolstvo, ktoré niesol v sebe už Lázar. Toto dnešné evanjelium zároveň nás vedie ešte do hlbšieho odkazu, kedy sme boli svedkami tej udalosti, ako mu z vďačnosti Marta, myslím, pomazala Ježišovi nohy tým vonným, vzácným olejom. Nevidíme v tom ten nejaký pohánsky zvyk, ale chceme si pod tým vysvetliť tú odpradávnu túžbu, tú pradávnu túžbu človeka zachovať svoj život, svoje telo. Preto aj Egypťania balzamovali. Ich balzamovanie bolo v úvodzovkách dokonale, kedy aj teraz, keď odkrývajú tie rôzne hrobky a tie múmie, že sú naozaj zachovali, boli v tomto majstri. Ale keď čítame tieto odkazy, prečo to robili, tak pretože chceli tým vyjadriť tú túžbu, aby ten človek žil, aj keď odišiel, aby nezapáchal, aby jednoducho sa nerozpadol. To rozpadnutie sa, to odídenie do toho udolia smrti, bolo pre nich akoby tou prehrou, stratením toho najzácnejšieho daru, ktorý sme dostali, dar života. A tak v tomto vonnom oleji, ktorým bol Ježiš pomazaný, ktorým boli pomazané jeho nohy, vidíme ten hlboký odkaz na to, že takto hlboko chce Boh pomazať aj nás. Chce v skutočnosti obnoviť naše životy, ale zachovať ich nielen do času, ako mŕtve tela, ktoré budú niekde vystavené, balzamované, prepáčte za prirovnanie, aby sme sa dívali na Lenina, už nech ho tam pochovajú konečne, ale aby sme žili večne. A ten Boží dotyk, to Božie balzamovanie sa odohráva aj dnes. V svätej spovedi. V každej tej sviatosti, v tom úkone, keď sa približujeme k Pánu Bohu, vo svätej omši, keď ideme na sväté príjmanie. To všetko znamená
to Božie dotknutie sa nášho života. Boh nám dal najvzácnejší dar, a to je dar života, a žiaden Boží dar tu nie je preto, aby zanikol. Pretože Boh, keď dáva niečo zo svojho večného daru, z daru večného života, tak to nesie v sebe túto pečať večného života, a nie smrti. Sme teda povolaní k večnému životu. A zároveň vieme, že k tomu večnému životu vedie cesta dobrého života. A tak vždy príjmime tento Boží dotyk. Keď máme možnosť ísť na svätú spoveď a dobre sa vyspovedať úprimne, buďme tými odvážnymi, pevnými ľuďmi, ktorí nepremeškajú túto úžasnú príležitosť stretnúť sa s Bohom. Nie v prikrášľovaní, nie vo vymýšľaní si niečoho, veď Boh aj tak pozná pravdu, ale v tej úprimnej otvorenosti nášho srdca, a vtedy vlastne Boh používa ten vodný olej na tie všetky naše ľudské rany a bolesti, ktoré si nesieme. Aká vôňa ide z takej svätej spovede, ako kňazi to cítime, keď sa dobre spovedáme. Nie spovedáte, spovedáme, pretože aj my sa spovedáme. A naopak, prepačte za výraz, aká pachuť a niekedy aký smrad ide zo zlej ľudskej spovede. Keď človek možno nie je na spovedi už niekoľko rokov a nedokáže povedať pár úprimných slov. Teda Boh chce aj dnešnú svätú omšu, aj v tej sviatosti, na ktorú čakáte, zahojiť vám tým pravým olejom všetky bolesti a všetky rany. Preto sa mu nechajme uzdraviť a očistiť. Amen. Milovaný, vykúpenie je blízko. Boží vyvolený a Hospodinov služebník je pripraven trpieť za naši spásu. Jeho prosme. Ježíši vykupiteli, učiň, ať je slovo papeže a biskupu vnímáno v církvi jako tvé slovo. Prosím tě, učiň, ať ve světě zavládne mír a řád, po kterém touží všichni lidé. Prosíme tě, vyslyš nás. Učiň srdce pyšných pokornými a zklamaným daruj odvahu k novému začátku. Prosíme tě, vyslyš nás. Učiň svou mocí každého člověka vnímavým pro pravdu a spravedlnost. Prosíme tě, vyslyš nás. Učiň křesťanskou naději na vzkříšení posilou každému umírajícímu. Prosíme tě také za prohloubení víry a úmysly studentů a za komunitu Čenákolo v naší zemi. Prosíme. Ježiši, darce života na nebi i na zemi, děkujeme ti za tvou lásku, kterou nám projevuješ. Dej prosíme, ať tvé veliké dílo není nadarmo a každý člověk ať může zakusit sílu tvých svátostí, neboť ty žiješ a králuješ na věky věků. Požehnaný si, Hospodine, Bože celého sveta, z tvé štedrosti sme prijali chleb, ktorý ti prinášime.
Je to plod země a plod lidské práce a stane se nám chlebem věčného života. Požehnaný si Bože. Požehnaný si, Hospodine Bože celého světa, z Tvé štědrosti jsme přijali toto víno, které Ti přinášíme. Je to plod revy a plod lidské práce a stane se nám nápojem duchovním. Požehnaný si, Bože. Přijmi nás, Bože, duchu pokorný, srdce zkrušený k našem dnešním obětaním na Ti zaujímavé. Modlete se, bratři a sestry, aby se má i vaše oběť zalíbila Bohu Otci Všemohoucímu. Ať ji přijme ke své slávě a k spáse světa. Milosrdný Bože, Ty jsi nám poslal svého Syna, aby odvrátil záhubu, která nám hrozila pro naše hříchy. Zhledni na jeho oběť a dej, ať se nám účast na jeho slavení stane zdrojem věčného života. Skrze Krista, našeho Pána. Amen. Pán s vámi. Zhůru srdce. Zdávejme díky Bohu našemu Otci. V pravdě je důstojné a spravedlivé, dobré a spasitelné, svatý Oče, všemohoucí věčný Bože, abychom Ti vždycky a všude vzdávali díky. Neboť skrze spasitelné umučení našeho Pána Ježíše Krista zjevuješ celému světu, v čem záleží Tvá moc. Vždyť kříž Tvého Syna znamená soud nad světem, křížem začíná Kristova vláda. A proto Ti děkujeme, milosrdný Bože, a s celým vesmírem a všemi nebeskými zástupy hlásáme Tvé veliké skutky a voláme. Svatý, nebe i země jsou osana na výsosti. Požehnaný, jenž přichází ve jménu Pána. Osana na výsosti. V pravdě jsi svatý Bože, jsi pramen všeho posvěcení. Proto prosíme, sešli rosu svého ducha také na tyto dary a posvědě, a se nám stanou tělem a krví našeho Pána Ježíše Krista. Neboť On, když se vydával na smrt, vzal při večerži chléb, vzdal Ti díky, lámal, dával svým učedníkům a řekl, vezměte a jeste z toho všichni. Toto je moje tělo, které se za vás vydává. Po večerži vzal také kalich, znovu Ti vzdal díky, dal svým učedníkům a řekl, vezměte a pijte z něho všichni. Toto je kalich mé krve, která se prolevá za vás a za všechny na odpuštění hříchu. Toto je smlouva nová a věčná. To konejte na mou památku. Tajemství víry, Tvou smrt zvěstujeme, Tvé vzkříšení vyznáváme, na Tvůj příchod čekáme, Pane Ježíši Kriste. Proto konáme, Oče, památku smrti a vzkříšení Tvého Syna, obětujeme Ti chléb života a kalich spásy a vzdáváme díky za to, že smíme stát před Tebou a můžem Ti sloužit. A pokorže Tě prosíme, ať nás všechny, kdo máme účast na těle a krvi Kristově,
shromáždí a zjednotí Duch Svatý. Pamatuj, Bože, na svou církev po celém světě. Vedi k dokonalosti lásky v jednotě s naším papežem Františkem, naším biskupem Janem, jeho pomocnými biskupy Antonínem i Josefem a se všemi, kdo jsou pověřeni, aby v tvé církvi konali službu. Pamatuj také na naše bratry a sestry zesnulé v naději ve vzkříšení a na všechny, kdo zemřeli v tvém slitování. Přijmi je do svého světla, ať vidí tvou tvář. Smiluj se nad námi nade všemi, dej nám věčný život ve společenství se svatou Panou a Bohorodičkou Marií, s jejím snoupencem svatým Josefem, s tvými apoštoly a se všemi spravedlivými od počátku světa. A tě s nimi chválíme a oslavujeme skrze tvého Syna Ježíše Krista. Skrze něho a s ním a v něm je tvoje všechna čest a sláva, Bože Otče všemohoucí, v jednotě Ducha Svatého, po všechny věky věků. Zjednotení ve víře jako jedna rodina, pomodleme se modlitbu našeho Pána. Otče náš, jen si na nebesí, posvěd se jméno Tvé, přijď království Tvé, buď vůle Tvá jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim vinníkům. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého. Vysvobod nás ode všeho zlého, Bože, a dej našim dnům svůj mír. Smiluj se nad námi a pomoz nám, ať se nikdy nedostaneme do područí hříchu, ať žijeme bezpečí před každým zmatkem a s nádějí očekáváme požehnaný příchod našeho Spasitele Ježíše Krista. Neboť Tvé je království i moc i sláva. Pane Ježíši Kriste, Ty jsi řekl svým apoštolům, odkazuji vám pokoj, svůj pokoj vám dávám. Nehleď tedy na naše hříchy, ale na víru své církve. A podle své vůle ji naplňuj pokojem a veď k jednotě. Neboť Ty žiješ a králuješ na věky věku. Amen. Pokoj Páně, a zůstává vždycky s vámi. Beránku Boží, který snímáš Ale beranek Boží, ten, který na sebe vzal hříchy světa. Blahoslavení, kdo jsou pozvaní k večeři beránkově. Pane, nezasloužím si, aby jsi ke mně přišel, ale řekni jen slovo a má duše bude.
Chtěl bych tě přijmout, Pane, s onou čistotou, pokorou a zbožností, s jakou tě přijala tvoje svatá matka v duchu a s vroucností svatých. Zůstávej se mnou svou milostí. Neskrývej tvář svou přede mnou v den, kdy je mi úzko. Nakloň ke mně svůj sluch, když volám, rychle mě vyslyš. Modleme se. Chráň nás, Bože, svou otcovskou láskou a učin si príbytok v srdcích těch, kdo se ti darovali účastí na této oběti, abychom nepromarnili účinky pokrmu, který nám dáváš k dosažení věčné spásy. Skrze Krista, našeho Pána. Amen. Dva krátké oznámy. Ještě budu spovídat, tam ta napravo poslední spovědělnice. A vy, kteří přicházíte k nám do naší farnosti na spověď a nevíte, asi neslyšíte často oznamy, tak podáváme svaté přijímání na ruku, aby jsme minimalizovali nějaké šíření této infekce, která je tady. Přijměte závěrečné požehnání a modlitbu nad lidem. Prosíme tě, Bože, opatruj své služebníky a ve svém milosrdenství stále chrán ty, kdo ti důvěřují, aby se na slavení velikonočních svátků připravovali nejenom tělesnou zdrženlivostí, ale především čistotou mysli skrze Krista, našeho Pána. Pán s vámi. Požehnej vás všemohoucí Bůh, Otec i Syn,
i Duch Svatý. Jděte ve jménu Páně. Amen.